Hledáme rampu, to znamená to místo, kam musí vjet všichni závodníci. A nevíme, kde je. Zaparkovali jsme asi 10 km odsud, je vedro 39 stupňů a my jsme se asi ztratili. Tak jdeme hledat. Start. A tady jde. Tady půjdu. Tady něco. Nahoru. A pak dolů? Dobrý. Čau. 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 Česká tajenka. Vlasta Korec. Vlasta Korec. Jo! Se dívaj na českou tajenku, je super. Hola, hola, hola. Čau, kluci, hazá. To bych si vzal hypotéku, prodal dům, byty, auto, děti, ženu a abych si mohl koupit tričko. Se zbláznili v té Paraguay, jdeme. Lidský mumraj. Několik desítek metrů tímto směrem je trať, kde budou závodníci přejíždět. O Dakar je tady obrovský zájem. Všichni sledují, všichni se koukají. Takhle to vypadá v zákulisí. Bateko? Bateko? Bateko. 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 Je to dobře? It's good. It's good. Yeah. In Czech Republic, it is čau, nebo čau. Ahoj, bateko. Čau, it's hi. Ahoj, ahoj, bateko. Ahoj, ahoj, se mi kauči. Tak to tam hezky tam je. Bateko, bateko. Každá velká akce musí být zásadně střežená. I tady jsou rámy, díky kterým budeme detekovat, jestli u sebe nemám nějakou kovovou věc, teda zbraň, tak uvidíme. Tak asi je to v pořádku, tak a oni taky pípají, takže ten, kdo pípá, je v pořádku. Píp. U nás v Čechách se řídíme mnozí pravidly, že každý zákon se dá nějakým způsobem obejít. A ta hlídka, kterou jsme před chvilkou prošli, podívejme se na ně, tak ta nás třeba před půl hodinou nepustila. Tak jsme to zkusili podruhé a ejhle, jsme tady.